Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. A dneska tady máme další escape. Zrovna z práce, takže trošku tematické bych řekla. Ale konečně něco dospělýho, když to tak řeknu. Vždycky jsme to měli utíkání z jídla a tak, a ze školy hlavně. A tady máme teda útěk z práce. Ano. A jasně, je to prostě z nějakých kanceláří. Prostě jsme dostali šichtu navíc, takže nám se to vážně nelíbí, takže musíme prostě nějak odsud utéct. No, upřímně nedivím se. Ale vypadá to velmi moc hezky. Teda mě jinak... se to aspoň... Kámo, chtěl by si normálně v práci 3 monitory. Počkej, to fakt. Jako to fakt, to chce každej. Já už tam sedím. To chce každej, ani já nemám 3 monitory. Jo, a my hledáme klíč. Jo, přesně tak. Máš tady takovýhle boxíky, tady u ventilačky, nevím, kde seš teďko ty. Já jsem pan na druhé straně. No, musíš pan na druhou stranu. Tady takhle, vidíš ty boxy. Jo, tak. Myslím si, že máme něco najít takhle ve ventilačce, jako vždycky. Prostě ventilačka, to je základ, Maki. Ano, to vlastně ventilačku máme strašně všichni rádi, protože do ní lezeme každý den. Ano. A máme kartu. Co se stalo? Ne, to nás teleportuje. Teď se to jako ukázalo, že... Teď se to otevře, jo, jasný. No, přesně. Ne, takový to, potřebujete kartu na dveře, který potřebujete otevřít, ale vlastně absolutně u těch dveří není žádný čip nebo něco, kam by se ta karta mohla dát. No, ono se, to je jako taky to magický, víš, to jako ty automatický sebereš a ono se automaticky otevře. Jo. No, dobře. Jinak, jo, pozor, tady máme teda evidentně, počkej, my to máme nejdřív zapnout a tím jako se něco stane, počkej, co? Nevím, uvidíme teďka to, jak kdyby to... To je kafe? Ježišimaria. To je obří stroj na kávu. Hustý, jak se to naplnilo. A vlastně se nám udělala ta cesta, to vypadalo dost cool. To je fakt zvláštní. Jo, je to zvláštní, ale vypadalo to fakt dobře. Jo, to jo. Tak jdem dál. Co se stalo tady? Trochu to vypadá, kdyby byly na zemi zelený blitky. No, asi stávka uklízeček. Nebo zaměstnanců v jídelně. Ano, to taky možnost. Ne, jako, že já myslím, že stávka uklízeček jako kvůli tomu, že, jako, že nechtějí uklízet. Víš, jako, to že taky možnost. A nebo prostě té kuchyně. Stalo se mi, že... chodila jsem do jednoho fakt prestižního hotelu a ta kantýna pro zaměstnance byla fakt otřesná. Chápu. Fakt otřesná, to se nedalo jíst. Ok, máme teda tady tohoto otevřít nějak. A co máme otevřít? Ty dveře tam, jo. To jsi neviděla, ty laserový. Jo, ty byly takhle naproti nám. Stalo se ti úplně to samý? Proč se to muselo změnit? Jo, přesně se to taky změnilo. Vážně, si to máme jít nahoru zase znova? Očividně jo. I když si myslím, že kdybychom možná proskákali ty dveře, tak by se dali zmáčknout, ale samozřejmě určitě by to nešlo. Jo, já si počkám, ano, tak to jenom projdem radši, jo, kdyby já náhodou radši. Nikdy nevíš, kdy se ti to tam hodí zase, a teď to můžeš skočit asi, dobrý. OK. Dobrý, zmáčkli jsme to a opět se nám teda něco ukáže. Jo, hele, boom, je to otevřený. Jak tam bych šel jednou. Dobrý, no, tak jdem teda dál. A tudy. Jsme teda... Jo, mně se to teprve ukazuje až teďka s těma dveřma, já jsem asi na to předtím neklikla. Nešlápla. Dobře, koukej, těch papírů tady. O ježiši. Asi bych, když už bych jako dělala v kanceláři, tak to papírování asi musí být fakt hrozný. Je to trava. Okay. Trošku mi to připomíná jak písemky. No, jako jo. Ve školách, máme tko... když jsme tam něco měli. Do skartovačky. No, já jsem si myslel, že to je skartovačka, ale není to nakonec skartovačka, je to jenom prostě, že si vyskočila. Mě to teďka skartovalo. Ne. Tak, ještě jednou. Jediné, co mě vždycky nemám ráda na těch escapech, do prčic jsem skočila moc brzo. Dobrý, mám to, lezu za Vendou a chci to dopovědět. Co nemám ráda, jak se vám tam furt něco vyskakuje, když umřete. Jo, chápu, jakože, no. Jestli něco nechceš koupit a tak. To je otrava, no.
Jinak teďka jsme zase kde? Zase ve ventilačce nějaký. Ano, klasika. Prostě klasická ventilačka, naše normální jako chleba, jak se tomu říká. Dobrý, jdem dál. Krása, krása, jde nám to. Ale teď postup příběhu, ježiš, my se máme vážně schovat v tom. Když se tam ani nevejdem. Kočím tam. Okay. Budeme asi v nějaký skřínce, bych řekla. Ježiš, pavoučinama. Má ty pavouci! Jaj. A no zrovna dobře. Mi připomíná, že já tady u počítače dole jsem si všimla, že tam jednoho pavouka mám. Jako fakt. Jako fakt. Hele, buď ráda, že to furt ještě není tak hrozný, že bys měla toho pavouka vevnitř v tom počítači. Dokážeš si představit? To by bylo asi jedno. Proč? Tam ho nevidím. Jako, nevím, no. V tom počítači ho nevidím, ale tady, když se vždycky takhle náhnu... Sice jako, já vím, jako, že ho nevidíš, ale vem si, jak by to bylo hnusný, kdyby tam byl fakt nějaký obří pavouk. No to určitě hnusný by to bylo, ale tohle je takový ten malej černý, který za chvíli vyroste, takže ho budu muset nějak zlikvidovat. No, to bys měla. No, to bych měla. Jinak to dopadne, že ti vozí do počítače a bude to v hajzlu. No, sláva, jsme tady, já jsem si říkal, že jsme hrozně pomalí. Jo, bylo to takový otřesný, takže jsme ani nemluvili, nebo spíš takhle, nedutali jsme. Ano. S Vendou. A pak jsme šli po Doritos, který strašně zbožňuju a ani myslím si, že už tady nemám zásoby a právě jsem Máme. Se rozpadla. Máme doma ještě furt. Jo? No jo, já jsem celkem jednu dobu hodně jedla. To teda. Krása, teďka máme i nějaké lasery tady. Tak trošku ryb. Ať mě to nezabije, ať mě to nezabije, dobrý. Vládla jsem to a opět tady máme, jasný, zavřený dveře do koupelny. Jo, už zás? A kam ne, máme šít? Musíme jít do koupelny. Jo, takhle. Taková menší spoušť, bych řekla. Jo. S bublinkama. A jo, a to letáky všude. Umři a uvidíš bublinky. Máš, jdeme do záchodu? Ježiš, ne, buchví, co tam zase najdem. Ježiš, má v těch trubkách, jak jedu. Ježiš, tak to je hustý. Jo, ale to už mi něco říká, že jsme už někde měli. Taky si myslím. To už jsme někde měli. Je to takový zvláštní. Nebo to bylo i v nějakém filmu, což je dost pravděpodobný. A nebo, ježiš, má maky v trubkách, jak to vypadá, to je hnus. Takový krásný zelený slizík. Ano. Hele, tady holka už to hrála, takže máme jít tudy. Jo, tak dobrý. Co dál? Vernondo, řekni nám to. Má nám to nechce říct. A myslím si, že to je tady to. Aha, tak není. Je to ta prostřední. To fakt? Jo, a znova ta prostřední. Ne, není. Nesmiňárna. Takže prostřední a já půjdu teďko doleva. Jo, je to vlevo. Tak dobrý. Očividně, podle mě se to nedá ochcat totiž. Nedá, jo, to, nedá. To umřeš automaticky, no. Aha. OK, co teď? Aha, jedeš po slizu. Fuj. No to je nechutný. A zase někam padáme, já vždycky, že z tohohle strašně spadnu, že... Jo dobrý, hustý. Tohle je fakt divný. Ježiši. Že maky mám se rozbila. Dobrý, jsem dřív na konci než Venda. Tože? Já většinou vždycky, jak takhle padáte, nebo jak je tam taková ta klouzačka, že jo, tak buď se nekloužu a jdu, anebo to vždycky furt přelítávám. A vážně tady máš výtah? To si děláš taky legraci, ne? Jak může být sakra výtah do takovýhleho bordelu? To je pro lidi, kteří jsou strašně líní chodit do kanálu po schodech či žebříku. VTF, dobře. Doufám, že jsem ti to ujasnila. Děkuji, děkuji. Jo, teďka zase jako na střeše a proč tam je palma? Grable on the other side. Počkej, ty si máš vážně... cože? A takhle utečeš z práce, prej. Tak to je divný. To je fakt divný. Ale jsme venku. Hustý. Dali jsme Zvládli to. Jsme to. Jo. A myslím si, že tady jsme možná měli už všechny ty escapy, nevím, u toho prostředního, tam se nejsem jistá. Tam těžko říct. Jinak jsme měli všechny. To bylo celkem jako good, bych řekla, ale zase opět jsme tam měli, že naší oblíbenou ventilačku. Jinak nechci nic říkat, ale tohle město už jsme někde viděli. Taky mi to tak přijde. Že jsme sem přijížděli lodí nebo něco takovýho.
Hele, je to možné, že to jenom recyklujou. Já bych řekla, že jo. Doufám, že se vám to líbilo, když tak si to zkuste zahrát a je to prostě Escape the Office, něco takového v tom smyslu, najdete to a mějte se krásně a čus. Čus.